Vážení přátelé, já vás vítám u dalšího videa s PostScriptum. Vyšlo několik patchů od té chvíle, co jsem to hrál naposledy. Taky vyšlo několik různých updateů, také už je teďka momentálně v early accessu nebo v testování 82. výsadková americká jednotka. Což všechno nás čeká, samozřejmě i nová mapa vyšla a tak dále. A očividně mě to za Wehrmacht prostě kluci nedovolí, takže půjdeme za first. Oh! Ne, jsem za Wehrmacht, výborně. Takže koho si dáme? Panzergranátníky. Co tady kluci sklanou, tak by to mohlo za něco stát. Takže uvidíme, co nás čeká. Vypadá to, že nic jiného než šutce nebudu. O, tak to mi dost tak nevadí, takže Lady Ploy. Bož, wow. Já jsem to hodně dlouho nehrál. To vypadá jako tiger. Co on dělá snap? Ten mi spíš dá. Já jsem ti vůbec nerozuměl, já si to musím zesilit. Zdá se mi to, nebo je to přesvícené? Počkej, tak já to sem. No, ok. Říkat ahoj jim nebudu, protože jsem panzergranátník. Au. Zkusme to znovu. Nevypadá, že by mě někdo šel healnout. Já jsem se jenom sakra snažil trošku do toho dostat, no a hned jsem dostal čočku do tlamy. Já se koukám, že já jsem šel na tím směrem, odkud oni přichází. Jo. Nevím, jestli je úplně toto nová mapa, ale rozhodně vím, že jsem tuhle mapu ještě nehrál. A tohle bude určitě jedna z novinek, protože vím, že psali něco o tom, že hele rádia a tak dále. Takže... Čau kluci. Hele, ten stun jsem taky ještě v životě neviděl. Počkejte, vy jste mi přinastavili ovládání? To není dobrý, ale. To vůbec není dobré. Takže já jsem to měl jinak. Takže uno momento. No, to už je trošku veselější. Doufám, že se mi, že mě nezměnili něco dalšího. O, ten tiger trošku hoří, což mě znervozňuje. Ale jo, asi bych tam měl naběhnout. Já vám vůbec nerozumím, moši, vy tam něco žláte. Ale to mě trošku vyděsilo, že mi změnili ovládání. Samozřejmě... Možnost free looku je důležitá ve vojenských simulátorech. No, super, to jsem přesně ale nechtěl. Já jsem myslel, že jenom vyskočím a podívám se, a ne, že to přelezu. Mám já? Nemám já secondary weapon. A samozřejmě bych velice, velice, velice rád natáčel víc po skriptu. To samozřejmě, ale v poslední době... Nevím, nějak jsem neměl... Doufám, že to je Němec tam. V poslední době jsem nějak neměl na to... O, oh, já mám... Foťák. To je taky novinka. No, ale abych o tom mluvil, o čem chci mluvit. V poslední době jsem nějak neměl na to chuť. Takže, no nebo ne chuť, ale prostě nějak to nevyšlo. To je zkrátka jedno, důležitější je, že... Jo, tam je náš. Rozhodně důležitější je, že já chci natáčet PostScriptum, protože mě ta hra, i když jsem v ní totálně zoufalej, tak mě prostě baví. Je mi dobrá.
Tam je Němec nahoře. Teda aspoň... Run. Nice. Myslíte si, že jsem ho sejmul? Limit you up. Já nemám sebe menší tušení. Ale rozhodně vím, že to byl že to nebyl něm. Tohle to je auto. Rozhodně vím, že to nebyl Němec. Okej. Okay. Padám tady vůbec bezpečně dole. Ground floor je to. A víte, co by bylo neuvěřitelně hustý? Wow. Hello, my friend. Radista očivně, toho jsem taky ještě neviděl. Enemy supply truck drove to the factory. Počkejte, jak je sakra ten kompas? They're about to build the FOB here. Jo, Zetko. Yeah, aha. Úplně super by bylo, kdybych měl nějaký... Nějaký čehuny, se kterým bych hrál. Já vím, že určitě takový jsou a vlastně mi někteří i z fanoušků psali, že by rádi se mnou by se mnou rádi hráli, ale... Víte, jak to je, no. Já se stydím, já jsem v totální lama, co se týká... Ty vole. Co se týká vojenských simulátorů, já jsem neměl nabito, ty vole. Stay with me, my friend. Hello. Cover the stairs, guys. Kůrník. Já se pokusím počkat. Ono je blbý, když se snažím mluvit a zároveň hrát. Nestíhám. Medic, please. If you can. No, I'll try. Cover me. Musím si uvědomovat, že... Sakra, tady někdo... No ty vole, mi dá hlav... What the hell? Thank you, sir. Enemies front from the rally point. Mě zvedne. From the north? Tak. Jo, ne? Jo, ne, ty šudo, jsi ode mě 4 metry, vole. 3, 2. Thanks. They're coming. Halfway down. No. Tak to nedopadlo dobře, vole. Já si musím hlavně uvědomit, že ještě musím tu zbraň, nejenom že z ní střílím logicky, ale taky si musím uvědomit, že ono to i, musím i ten pohyb tím, no, tím mechanismem, ano, člověk, který nerozumí zbraním, víte, co chci říct, já si teďka nemůžu vzpomenout. Závěr? Rozumíme si. Prostě to, co ve všech ostatních drtivé většině 98% hrách udělá ta postava automaticky, tak a tady to musíte dělat ručně. Dva borci lívli, mimochodem. Včetně mého medika, no tak to je shit. Schovám za ten half track náš. Ale ukažte toho radistu. Hustý. Dobrý model. Já vím, já jsem tak trošku jako ve stylu, já vás mimochodem své spoluhráči moc neposlouchám. Možná jste si toho všimli už. Kdyby byl v baráku ostřelovač, tak mám po srandě. Co je to tam? To je Němec. Nice,
tried. We did good, I guess. Enemy northeast. At least 3 or 4 guys from our spawn point. Nevím, jestli mě rozuměli, ale ty vole, běžli prý. On vůně obcháze zleva, bych řekl. Factory is hard to defend. Pak jo. Guys, to ready, the factory's defense. Kam půjdeme my? Asi očivně sem. Čiže taková fabrika normálně. Očivně furt jede. Tady jsem strašně nenápadný. Tady nejdu. Jasně. Kouř jsem vůbec nepoužíval. Field dressing je jasný. Shovel. Je pravda, že kluci, jako vývojáři, na Facebooku zveřejňují vždycky nějakou takovou jako seznam fotek, co někdo udělal během hraní. O, tak počkejte. Můžeme vyzkoušet. Kantýna je 7 furt, jo. Okay. Asi půjdu tady do tohle obřího baráku, který se úplně nabízí. Akorát je tady jiná skvoda, ale tak to snad nevadí. Tak si můžeme prohlédnout. Come on. Tady něco bylo. To je náš. On the road now, where we led. Yeah, that's him. No ne, blbý, že proti té bílé, já jsem strašně nenápadný, co by Němec. A vlastně i Brit by byl nenápadný. Jeep. Wind boys. No, we should. Got enemy willies coming out. Look out. South west. South west. South. What? No, tak no shit. Enemy willies. There's no right now. Slyším, že vyšel dolů. Wow, nebo po mně. Přemýšlím, že vyšel dolů, což teďka udělám, protože tady... Sorry, sir. No, ale abych to dokončil, přemýšlím, že půjdu dolů. Hustý. Tak nějaká blbá plantáž, ty vole. Jsme v Americe, nebo co? A budu se plazit tady někde ve křu a budu strašně nenápadný skopčák. Takže tady nenarazím na Briťáka. Kdyby se mi hodil ten free look. Ale já myslím, že to zase tak nevadí. A tak John Tick tu je? Já si myslím, že se odpojil. Že mám přímo před sebou kouř, mě naprosto znervozně. Myslím, že to je. Já bych šel k tomu nákladňáku, ale obávám se, že... No, viděl jsem ho, vole. Jo, viděl jsem ho, no. Když jsem to umřel. Tady máme bránit, jo. To myslím, tyhle značky jsou taky nový. Jo, tady je respawn. Počkej, tam už jsou, tady jsou Britové, moment.
To já bych měl naopak využít té pozice, kterou mám. Ze které vůbec nic nevidím, skvěle. No, tady je to trošku lepší. Ale i tak nic nevidím. Tam na té cestě někde jsou Britové. Aspoň podle značení teda. Takže přemýšlím, jak to udělám. Je squad leader. Říku, nepřebíhej. Štuka? Co doufám naši tam v tom ráku. Ale tohle je dobrý barák. Tohle se mi líbí. Ten zaberu. Prohlašuji to za vlastnictví mé osoby. Tam ten by byl ještě lepší. Gilden. Ten barák přede mnou je lepší. Tam jdou dva, ale to má být psí bouda, to je psí bouda, bouda. Jo, oni jsou tam nahoře, ale ti naši jdou nějak kupř. Enemy z vehicle, no. Americký jeep. Ten kous je náš. To je ta, jo, to je vlastně ta Artina, o které mluvil, že? Zabírají normálně Britové. Uf. The boys are back. Bych mohl jít nahoru. Squad lead is fob on the map confirmed. Yeah, I think our infectious died there. Jo, jo, killed it, I think. Blbej, když Britové v tom baráku. They're all mapping the second story to our west. Yeah, I know. They're on the top floor. Maybe right windows. I don't know. They're coming from the south, try to clear out the big white building on the west end. Is that friendly armor? Jo, super, dva. Já nabiju. To by asi jediné, co můžu udělat. Jo.
To nebude friendly. Tak děláš si prdel? Nevím. Ale přísahal bych, že jsem ho trefil, ty brďo. Watch out, they're outside. Enemy MSP spotted on the new FB marker on the southwest. Medic. Thank you, sir. Máš jistý kouš? My jsme zvyklý, že trojka je normální zbraň, jo? Většinou neplatí. Nevím, vůbec netuším, asi vepředu přede mnou. Oh my god. Ask the commander for some artillery or something on the position of the fob. On my position. I'll come and destroy it. Yeah, the artillery can damage it. And there is an enemy truck here for an MSP. Yeah, we got a tank on the way. No, I'm good, bro. Jo, viděl jsem ho. Jsou nějaký cheeky briky, far type. Jo, okej. Okay. To nebojí, vole. No. Já jsem tady tak jako nahranej trošku. Proč se já mačkám dvojku a ten granát nevyleze, vole? Do prdele, proč? Zas do pítle. Aha, protože to je jednička, trojka. Ups. Si moc dlouho žít nebudu. Ale doufám, že tu není jiný vchod. Oh god, that spawn is not spawnable. They just dumped there. We're gonna put the pay new rally points in the summer. Já nemám tušení, jestli jsem někoho trefil nebo ne, ale měl bych to mít tři náboje. Skoro jsem viděl z toho baráku vedle.
Tak ani hovno. Možná nevím. Ježišmara, narvi to tam, ne? ASL. Mark enemy MSV on the medic south of us. Jo, asi jo. No a on má pistolku. Ty kokso, to si, já jsem zapomněl, britaťáci mají ještě pistolku, ty vole. Jsou kurvy. Jo, super barák. Jo, to je tady, jo. To už je tady capture zóna? Já si myslím, že... Enemy coming in south, enemy coming in south, enemy coming in south. Yeah, I'm dead. On je asi zná heal, ne, si myslím. Tak je u mě, tak já doufám, že... Thanks, sir. There's one upstairs. Where? What? On the roof? Upstairs. Kde? Nahoře? Kde? Stamina, sucker. Ah, they've been outside too. Very close, I like them here. Get inside, get inside! Mám jednoho zasraného Brita s Brennem, ty vole. Oh my god, sorry. Vole, já jsem ho sejmul. Entschuldigung. Aha. Tak já jsem viděl postavu, jak zastřílel, že jo. A jeden kill mám. Jej. Tři killy. 9 smrtí, 4 zranění, no tak... Už jsem hrál i tragičtěji, no. Tak dejme tomu, že... by to, no co? Ne, nešlo. Ale tak, hele, na to, že jsem to hodně dlouho nehrál, tak musím být spokojený i s drobnostmi. A navíc vy to vidíte sestříhaný tak, že se to dá celkem i sledovat. Takže tak. Čágo, jdu hned na další, abych měl další video.